Pojďme se podívat na druhý typ společnosti, na druhý typ osobní společnosti, což je komanditní společnost. Komanditní společnost. Počet zakladatelů nejméně dva. Musíte mít jednoho komplementáře a jednoho komanditistu. To je základ. Hned se dostaneme k tomu, kdo to vlastně je. Co se týče nejvyššího počtu společníků, jak není omezen, můžete mít kolik společníků chcete. Minimální kapitál opět 0 KČ, protože jsme u osobních společností. Minimální vklad není určen, takže zase vidíme, že s tím kapitálem to se prostě neřeší u těch osobních společností. Teď se ale dostáváme k tomu ručení. My jsme si říkali, že tam máme dva typy osob, nebo společníků, zakladatelů. Jsou to komplementáři a komanditisté. Rozdíl je v tom, jak ručí. Komplementář ručí neomezeně, ale komanditista do výše nesplaceného vkladu. Ano, to znamená, že kdo je jakoby na tom hůř? No, komplementář prostě ručí celým svým majetkem, svým bytem, domem, autem, nábytkem, vším. Komanditista prostě přijde při založení té společnosti, tam dá třeba 20 000 korun, no a je vlastně hotovo. Když ten podnik zkrachuje, tak komanditista prostě přišel o 20 000 korun. Tečka. Jenže komplementář ručí za ty závazky té společnosti celým svým majetkem, takže on může přijít i o veškerý svůj osobní majetek, ten komplementář. Je tedy logické, že když že ten komplementář podstupuje mnohonásobně větší riziko. No a protože postupuje větší riziko, tak se to taky zohledňuje při rozdělování zisku. K tomu se ale dostaneme. Zakládací dokument je společenská smlouva. Jaké jsou tam orgány? Opět je tam takzvaný statutární orgán. Tvoří ho všichni komplementáři. Mohou být zase, tou smlouvou může být stanoveno, že to může být i jenom někteří komplementáři nebo jeden komplementář. Když se jenom vrátím zpátky, tak zase vidíte, že komplementář je ten, který hodně riskuje, to znamená neomezeně ručí, a tím pádem komplementáři jsou ti, kteří mají právo se podílet na řízení a rozhodování v rámci té společnosti. Proto jsou ve statutárním orgánu. Ve statutárním orgánu jsou jenom komplementáři, ne komanditisté, kteří dávají pouze vklad. A co se týče rozdělení zisku, tak vezmete celý ten zisk, těch 100%, polovinu zisku dáte komplementářům a polovinu zisku dáte společnosti. No a zisk společnosti se rozdělí mezi komanditisty poměrem splacených vkladů. To znamená, ještě jednou, máme 1 000 000 korun zisk, 500 000 dáme komplementářům, to jsou ti, kteří hodně riskují, a polovinu dáme komanditistům, nebo respektive společnosti, řekněme. A ten 500 000, který jsme dali společnosti, tak k tomu přijdou komanditisté a poměrem splacených vkladů si ho rozdělí. Někdo prostě vložil větší částku, někdo menší, tak si to podle toho rozdělej ten zisk. Komplementáři si tu polovinu prostě už natvrdo vemou a rozdělí si ho prostě rovným dílem mezi sebe, protože všichni ručí neomezeně. Takže tohle to je problematika komanditní společnosti.